Great. Yes. Sky. Čau lidi, tohle se jmenuje Sky. Či je to 3D hra? A tak, možná. Že je to ta stahovalo trošku dlouho. Sorry, jenže já nemám. Nebo mám sluchátka, ale nedá se připojit. Dobrá. To jsem nechtěl kliknout. To mám kliknout? OK. Spadla hvězda. Wow, to bylo dobře vylepšení. Wow, proč je to tak neseká, vidíte? Ňoňoňoň. OK. What? Je to trvá dlouho na to, aby to stáhlo? A já mám hry nějaký 3D, Brawl Stars, Minecraft, Roblox. Wow. Skákal. Wow. OK. Wow, jak vypadám. Zlou kliknu. Oh, what? Oh. We start in it to light and fast infinity. And together, the life and harmony. Harmony? Jaká harmonika? Okay, já jdu. Touch your friend and spirit so soon become many. Whoa, or him. Bring you all your hearts here in the cloud. Okay. Kolik to bude hra hodně dlouho, lidi? Jako ten, víte, ta hra s tím kočkem. Tam jsem, tak toho asi spojení ve videích měl trvat tak asi 2 hodiny. Jo, tohle se naším. Dobrá. Touch your phone. To už vím. But the darkness came to start well. Což je? To light. To ještě tady? Mám zpětky do vody? Jak jsem oheň, nemůžu asi jít do vody. Jsem OK. Yeah. A long time is past now he'll call to you. So, yeah? To jsem já? Go child, will return or split into the star. Wow, to jsem já? Yeah.
Čau, ten Niro, to jsou nej, star, on, YouTube, čau. Ok. Wow, já jsem šel dolů. Ježiš, ta mapa je velká. To jsou mraky. To nezáhne mraky, to je další. My pojedeme na tenhle světlo. Oh, nějaká holčička. Co mám jít za ní? Oh, level! Wow! Oh, wow! Já můžu letět? Oh, to je to. Last child. You're ready. Já to. Oh, tak tohle. No, vidíte, ale já myslím, že bude trvat. Oh, my gosh. Oh, my gosh. Aha, já mám trošku pryčnice. No, nevím, kam mám jít, ale já půjdu tady. To je mrak. Tak já si ho podívat. Leta nemůžu, nema. Okay. Já nevím, jak je cesta dlouhá. Wow, jak se vypadám. Taky. Neumřu. Oh my gosh. Já letím. Vidím. No tak naletím. Ale tak to skočím dolů. Wow. Co dole? Já jsem zavěděl dělal tunel. On to light sky and connection your ring. Reklama? Není něco asi chybí. Co mě chybí? But now there is life issues. Cože? Čtyři mě nedá světlo? Už mě došlo světlo. Něco svědět. Ow! Jako reklama, to bude. Wow! What the? Okay, nějaký dělali věci. Okay. Dobrá. Wow. Oh. To je můj kamarád? Pojám. Oh,
Ok, něco jsem dělal, ale pedal to prostě mlý. A ty je necháš opustit jako sám? Oh. To je zase ukazujem v YouTube. Oh. Tu tam? Jo, oheň. O jo. Dobra, my jdeme. To je teda velký. Je to tady jako 3D. Jenže, jak si to není jak vidíte, jak to hejbe dokonale. Nebo vy vidíte jinak? Já nevím. Oh my gosh. Lop. I'm okay. Takže takhle. Takže takhle skočit. A tady jeden chybí. Nějaký stará paní, nebo... Okej. Dobrá. Podají si hvězda. To? Jaký dítě? Kam on utek? Tady našli dítě. Nějakou hvězdu. Dítě. Či to znamená, že to bylo její dítě? Kdo tam utíkl? Tam, tam lidi, viděli jste lidi tam? Tam někdo utekl. Zase tam. A pes ze mě. No. Tady. Ty nikam neutíkej, dítě. Ty nikam neutíkej! Já ti po tobě letím! Kudeš, kudeš. What? Oh, wait, what? Ty jsi já? Hej. Ty jsi já? Jaký znak? Okay.
jako kolideč jako. A co teď uděláš? Já jsem chtěl vědět, že to tam jsme neměli. Okay. A teď kam? Já nevím. Já nevím, co to lidi znamená, to já nechci zkoušet. What? Jak to přeskočím? No, vrátíme se zpátky. Oh. Wow. Oh, díky. Vládeme zpátky. Dobrá. A co mám dělat? Oh. OK. My jsme tady zasekli. Oh. Je to zaseklo? Wow. Wait, what? Hej, jdu mám dělat! Dej asi se to bublo. Okay. Já to přišlo teď. No lidi, uvidíme to na další video, takže pokud se mluvilo, protože něco bude se zase pokračovat a protože to se stíme až později, takže zatím. Zatím. Ne, tak zatím, čau.